Ahoj, v tomto díle našeho seriálu se budeme věnovat tématu, které je hůře uchopitelné videem, a to sice záměru. Důvody, proč se budeme záměrem v tomto videu zaobírat, jsou minimálně dva. Za prvé, budeme potřebovat rozumět tématu záměru hned v následujícím díle, který pojednává o stretchingu a kompenzacích. A za druhé, často se říká, že až 80% času by lezec měl strávit sledováním vstupů. To má samozřejmě své dobré důvody, nicméně my bychom vám rádi ukázali, že jsou tady i nějaká negativa. Lezení má oproti jiným sportům z hlediska zdravého pohybu dvě výhody. Za prvé, máme v rukách reálné opory, tedy chyty, což například plavání nebo běh nemá, tam si ty opory musíme vytvořit imaginárně. Druhou výhodou lezeckého pohybu, přispívajícího k blahu našeho pohybového aparátu, je směr lezení. Nejčastějším směrem při lezení je směr vzhůru, který ladí se směrem prodloužení páteře. Možná tuto informaci nedoceníte, tak dodám, že všechny nejčastější potíže s páteří, tedy hyperkyfóza, hyperlordóza a skolióza, souvisí s kompresí páteře, tedy se stlačením. Lezecký pohyb, prováděn správně, tedy pracuje proti těmto potížím. Náš mozek potřebuje k naplánování dobrého pohybu dva typy informací: opory a záměr. Záměr si můžete představit jako definici úmyslu. Chci chytit tam ten chyt, chci chytit tuto skleničku, chci nakopnout nohu daleko před sebe na vstup. Poprosím asistentku, aby zpevnila ruce, co nejvíc umí. Teď se je pokusím sebrat. Pokud zlepšíme záměr, tedy představí si, že chce jít kupředu proti mým rukám, aniž by se pohnula, pak mozek dostane nové informace, podle nichž nastaví tělo do pohybu a nyní už nejsem schopen ty ruce sebrat. Říkáte si, proč je takový záměr důležitý pro lezecký pohyb nebo pohyb obecně? Záměr nám pomůže zapojit více svalů do pohybu. Zejména svaly spodních zad se lépe zapojují, pokud dobře nastavíme záměr. Při zuřivém hledání vstupu pohledem se naše tělo dostává dále od stěny a také tvar těla neumožňuje vyvinout příliš velkou sílu na chyt. Rozumíte, čím více je páteř napřímená, tím větší sílu jsme schopni vyvinout. Čili je dobré omezit dívání se dolů pod nohy na co nejkratší možnou dobu. Využití této znalosti je možné i při cvakání nebo odpočívání, když si potřebujeme vyklepat předloktí. Pokud se nám při cvakání povede udržet záměr, že chceme jít dál nahoru, trup nás podrží mnohem víc, než když se do ruky prostě vyvěsíme a celou váhu držíme na ruce. Samozřejmě za předpokladu, že už umíme stát dobře na noze. To jsme ale probírali v prvním dílu. Podobně při odpočívání. Pokud se do ruky vyvěsíme, velká zátěž jde do předloktí ruky, která se drží. Když udržíme záměr jít nahoru a dobrou oporu na ruce, která se drží, musí sice více zabírat rameno a biceps s tricepsem, ale předloktí už nepracuje tolik. A většinou nám jde o to ušetřit předloktí, protože to natýká nejvíc. Čili při lezení se snažíme udržet pohled vzhůru co nejdelší dobu a určitě se chceme dívat za chytem celou dobu pohybu vzhůru. To je častá chyba mezi lezci na stěnách, že ke konci pohybu už začínají hledat, kam se postaví následně a tím pádem nedotáhnou pohyb optimálně. Je to nemalá část lidí, která může mít problémy s delším pohledem vzhůru kvůli bolestem v krční páteři. Nejčastěji se to projevuje při jištění, kdy si pak jako řešení pořizujeme brýle na jištění. Důvod, proč některé lezce bolí za krkem při pohledu vzhůru, je ten, že mají špatnou oporu na rukách. Tudíž se zaklání jenom v krční páteři. Pokud vytvoříme dobrou oporu na rukách, horní hrudní páteř se nám uvolní a záklon hlavy provádíme z horní hrudní páteře. Dobrou oporu na rukách můžete nastavit třeba tak, že protáhnete malikou hranu a loket zatlačíte ven od těla. Takhle můžete jistit a přitom zaklánět hlavu. V tomto díle jsme si povídali o záměru a já se budu těšit na viděnou u dalšího dílu, tentokrát o stretchingu a kompenzaci.